Pentagon investoval 10 miliard dolarů, tedy přepočtu víc než 250 miliard korun do čtyř projektů, které měly zemi ochránit před raketovými útoky. Jenže všechny skončily naprostým propadákem. Nedá se přehlédnout. Váží 50 tisíc tun, tyčí se do výšky 26 pater a sedí na speciálně upravené vrtné plošině. Jmenuje se plovoucí radar SBX. Měl být hlavní výstuží amerického protiraketového deštníku, schopný vystupovat nepřátelské střely dlouhého doletu a navést na ně rakety, které je zničí. Má ale zásadní chybu. Nefunguje. It was rushed to deployment on a platform. The Zázrak nejmodernější techniky měl podle svých obhajců dokázat neuvěřitelné rozpoznat baseballový míč nad San Franciskem z opačné strany Spojených států. Jenže teď už Pentagon projekt za skoro a 2,4 miliardy dolarů oficiálně odložil do koše. Na stejném smetišti skončili podle reportéru Los Angeles Times skoro čtyři drahé výmysly, v celkové hodnotě skoro 10 miliard dolarů. Všechny spadali pod oddělení protiraketové obrany. Úřad, který má bránit Američany před napadením ze zemí jako Severní Korea nebo Irán. Mluvčí úřadu takové označení odmítá. Obviní z neúspěšných systémů ale nepopírá. Nejvíc peněz skoro 5,5 miliardy dolarů spolikal projekt nazvaný letadlový laser. Chemické paprsky vysílané ze špičky letounů měly spálit nepřátelské projektily jenže k zasažení cíle by se museli příliš přiblížit k hranicím protivníka. Z obraných strojů by rázem byly velmi snadné terče. Krátký dosah poslal k ledu i kinetickou protiraketovou střelu za a 1,75 miliardy. Navíc by se kvůli velikosti nevešla na zemíčlené lodě. We do face a real threat, such as the North Korean ICBM. This missile can hit Anchorage, Honolulu and maybe even Seattle. Our citizens in those cities are definitely worth 10 billion dollars of effort. Pokusy a omily provázejí program amerického protiraketového deštníku už od roku 1983, kdy ho vyhlásil tehdejší prezident Ronald Reagan. Největší potíže dělá američanům právě zneškodnění střel dlouhého doletu ve vzduchu. Podle Pentagonu hvězdný štít funguje, přestože nedokázal rozlišit falešné rakety od pravých ani při polovině zkoušek. Jakub Nedl, Česká televize. A hostem Horizontu je vojenský analytik a bývalý ředitel Národního úřadu pro vyzbrojování Jaroslav Štefec. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak je možné, že Pentagon, velmoc, Spojené státy utápí takové peníze v projektech, které nakonec nefungují? Je to dáno několika faktory, ale jeden z těch hlavních, podle mého názoru, tam už padl dneska, protože, tak jak hovořil ten bývalý pracovník Lockheed Martin, uh, já domnívám se, že tam skutečně došlo k takovému přetechnologizování celého toho systému, který nakonec zahltil sám sebe. Potřebuje složitosti pardon, a ceně. Pardon, Potřebuje spojen... potřebují Spojené státy protiraketovou obranu umístěnou na svém území? Slyšeli jsme citovat hrozbu Iránu, Severní Kory... Tak bez zesporu hlavní hrozbou pro Spojené státy není ani Irán, ani Korea. Tam nepředpokládám, že by došlo k nějakým útokům, ale samozřejmě hlavním protivníkem v tomto případě je jednoznačně Rusko a jeho rakety a jaderné systémy, jak na ponorkách, tak na pozemních zařízeních, které má k dispozici. A vzhledem k tomu, jakými systémy disponuje v současné době, je pro Spojené státy velmi důležité vytvářet takto sofistikovaný a složitý protiraketový systém. Co další země, když se teď podíváme na tu retoriku, která míří směrem z Moskvy, třeba na Dánsko, kterému jeden z tamních politiků pohrozil jaderným útokem. Je to věc tedy nejen Spojených států, ale i dalších zemí, členských zemí NATO? Jednoznačně ano, protože. Jestliže se Dánsko rozhodlo umístit součástky amerického protiraketového systému na své lodě, respektive na své území případně, musí počítat s tím, že případné jaderné údery, které budou součástí systému pronikání přes ten americký protiraketový systém, dopadnou i na ně. Vy jste, no, mluvili jsme o té složitosti těch technologií, vlastně není, nehraje pro spojené státy roli to, že mají obrovský obraný rozpočet podle institutu SIPRI nějakých 650 miliard dolarů ročně a můžou si dovolit ten luxus experimentovat s projekty, které třeba pak nevídou. V tomto případě bych to neviděl jako luxus, protože ta hrozba jaderných zbraní, respektive obecně zbraní hromadného, hromadného ničení existuje a v podstatě z hlediska Spojených států samozřejmě narůstá, protože oni se tak nějak nechali ukolébat tím, že Rusko 90. let. Bylo takzvaná země nemocného muža, nebylo potřeba nějakým zásadním způsobem rozšiřovat nebo sofistikovat ty systémy více, ale v současné době se ta situace radikálně mění. Je tedy možné říct, že Spojeným státům chybí ty klíčoví lidé, kteří by dokázali vymyslet něco, co bude fungovat za ty, za, ty, za ty peníze, které do toho Pentagon investuje. Domnívám se, že ano, protože podle mého názoru tam došlo skutečně k rozpadu konstrukčních týmů, které byly schopné vytvořit složité a řídit složité systémy. V současné době Spojené státy se potýkají naprosto stejným problémem jako naprostá většina zemí NATO a respektive spousta zemí po celé země kouli. Chybí jim integrátoři, chybí jim technici, chybí jim lidé schopní řídit složité projekty. To byl Jaroslav Štefec. Díky za, za váš čas a za rozhovor. Hezký večer.